Vítám vás v Ústí nad Orlicí. Jsme skoro přímo v centru a mám tady pro vás vilu na prodej. Je třípodlažní a je vhodná i na bydlení, tak na podnikání. Vila se nachází v blízkosti Orlických hor. Velkou výhodou je nedaleké vlakové nádraží s výbornou dostupností do Brna a Prahy. Vila má krásnou zahradu a na dům jsou napojené skladové prostory. Na střeše skladových prostorů je fotovoltaická elektrárna. Přijďte na prohlídku, těším se na vás.